Ahoj děti, podíváme se na stranu 52, je nadepsána výpočet části z celku. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a čtu zde výpočet více částí z celku. Ano, část celku to už jsme počítali na předešlých videích a tady teďka budeme počítat více částí z celku. Při výpočtu více částí z celku nejdříve vypočítáme jednu část z celku, Poté vypočítáme více částí z celku. Tak tady vidím celek, bomboněru obsahuje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bombónů, takže z 12. A mám vypočítat 5 šestin, čili více než jednu část. Ale tady je napsáno, že nejdříve mám vypočítat jednu část, čili když jsou to šestiny, tak jednu šestinu to vypočítám. Takže 12, ten celek, vydělím 6. šest stejných částí. 12 děleno 6 rovná se 2, takže jedna šestina z 12 jsou dva bombóny v našem případě. A vracím se k tomu, co máme počítat. Mám vypočítat 5 šestin, takže 5 krát 1 šestina. 5 2 rovná se 10. Takže 5 šestin z 12 je 10. Tak to byl úvodní ukázkový příklad. Podíváme se na cvičení 1, přečteme si zadání, doplňte tabulku. Tak tady je celkový počet koláčů, máme počítat jednu třetinu z toho počtu, dvě třetiny, tři třetiny. Mhm. Tak já potřebuji vědět celek. Tak to je. jo, Odhadoval jsem to správně. Šest. Jedna třetina, já si to napíšu jedna třetina ze šesti. Šest děl... Děl... rovná se no, šest děleno třemi rovná se dvě. Takže já si to tady ještě pro jistotu napíši. 6 děleno třemi rovná se 2. Tak to je jedna třetina a teďka já chci dvě třetiny. Ještě si to tady můžu takhle ukázat. Takže já mám tady jednu třetinu a teďka dvě třetiny, takže to vynásobím dvěma. Jo, ještě si to můžu tady takhle opravit. Tak, takže dvě třetiny ze šesti to je dvakrát jedna třetina a to se rovná čtyři, no a tři třetiny, tohle jsou dvě třetiny, no a tři třetiny to je vlastně celé. Kdybych to měl ještě počítat, tak to takhle opravím. Tři třetiny, tři krát jedna třetina rovná se šest a dostal jsem se k celku. Tak, rozumíte tomu? Tak víte co? Zkuste si vypočítat. Ten druhý a třetí řádek. Takže na chviličku si přerušte video a vemte si kousek papíru a vypočítejte to. Tak, výborně, počítali jste, no aspoň někteří. Tak kolik byl ten celek na druhém řádku? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže 9 je celek. A my jsme měli počítat jednu třetinu z devíti, takže jste to vypočítali tak, že devět děleno třemi rovná se tři. Jo? Tak a teďka jste měli počítat dvě třetiny, takže já to udělám tak, jako jsem to udělal předtím. Kle si to upravím, dvě třetiny, takže dvě třetiny z devíti, dvakrát tři rovná se šest. A když by tady byla trojka, tak je to ten celek pro jistotu 3x1 třetina 3x3 3, rovná se 9. Takže ještě jsem vypočítal ten druhý řádek, no a na ten třetí už se podíváme do, do řešení a to byla jedna třetina z 12, jsou 4 dvě třetiny z 12, 8 a tři třetiny z 12 je celek je 12. Tak to jste už měli správně. Bezvadný, tak jsme začali počítat více částí z celku.